Můžeš tady stopit naproti? Tak po jednom, no. Stůj! Auto! On tam má auto, on ťuhne na tu vjezdu. Aj, aj. Tak ti to nevyjde a budeš muset sjet až dolů s tím, vole. Musíš sjet až dolů, no. Co potom? Ty pokřivíš, vole? Pokřivím. Tak půjde zpátky, vole, si jdem se tam... To hlavně nepojedu já, bo já potřebuji vědět, kolik to, já musím přehodit do... Máš ten dobře. To už nic. Tak stočíme. Tak vy... Jelda, seď, stůj tam na té brzdě, jo? Výměna rezervy probíhá bez heveru. Nevidíme v tom žádný problém. Ale nemusíš ho mít sebou. No, jeldu. Teď jde vidět, že to kolo je menší. Navíc ty matky nechtěl držet, tak je zahodil. Já jsem vyhodil tam blíny. Máme v piči, stačí dvě. No. Takže vlastně na tom offroadu vlastně není žádný zadrhl. Tam tady všechno funguje. Všechno hro. Všecko hro. Až pivo. Tak je. Zás jeden robí ostatní čum. Já držím matky. Já držím matky a to je to nejdůležitější. Já jsem poskytl nářadí, rozumíš? Aha. Jelda drží auto jako na brzdě, že? A radím chystá catering. A akorát jim se postaral hey, catering. A to jako proč vyplo ten obraz? To nerobím obraz, pobočí dále. Aby na to nečumil, vidíš. Tu mezi námi, abych radši viděl, co točím. Dobré. Ty, ale ještě chvíli by to muselo být, abys dělal u F1, jo? Já jim na to jedu. A to ty moje koberečky, kdo to bude vysávat potom? Ano. A mě si potom stáhne ještě ten řetěz. Já vím. Bo ho tam někde urvem. Tam hodíme tu rezervu, ne? To nám bíjá. Ty, teď jenom tak mezi náma, můžeme být radši, že přední to nechytlají. Víš? No, když jí chceš najít tu díru, chceš najít. Zde je v zde je v pích, najmich. Je tam hodně dura? Je. To tam o zaplatám budu mít, to bude velká zaplata. Tak, tady ještě... Já jestli to nebyl lepší tady vidíte řetízek, jak jede nahoru. Úrazy od Martinka. No a tam pod dálí už Radimek dělá ohýnek. Radimek dělá ohýnek. To je ta... A bude asi grillin. Tam
No jako ty vlogo, to je taky fajn, že tam musíme udělat, bo to zhoří. Okej. Panžero stýl. Hej, ale ten vítr je drsný, vole, jak mu ten oj. Že rezervu si tam hoď, Marťas, ne snad. A rezervu hoď si. No fajn, ne, s tím kolem, i tak to bude. Tak zase zavolejte, jo, čau. Čau. Díky, kluci, tak. Hele. Přátelé, to byla naše asistenční služba. Hele, ne žlutí anděle, ale zelení anděle. Vazouni. Vazouni přijeli. Čau.